Takže čau lidi, já jsem Vody a vítám vás u dalšího Tavern Brawlu a ne naší série Brawl with me. Konkrétně je tu teď, vy to možná nevíte tady přes tohle, je tu an Evil Exchange, což je, že buď budeme hrát za Kel'Thuzana nebo Rafama a budeme mít jejich karty víceméně. A je to hodně dobrý, uděláme dvě hry, ve které budeme já hrát za jedno z nich a druhý za druhého z nich. Právě mi vypnu, what the fuck? OK. No, nicméně, jdeme se vrhnout na to. Nice, zhraju Rafama, ale. No, tak budu mít pak Rafama potom, že jo, takže. No, to pravilo. Takže jako prostě víš co, je to dobrý nakonec. The Supreme Archaeologist. Ne. Já jsem, ne, nevyhodil tady tu kartu. Shit. OK, takže Rafam, tady vlastně jakoby má Hero Power, tady to je úplně basic Hero Power a z toho můžete ten Hero Power nabustit. Teďka, když bych tam hodil spell jeden, tak by mi to udělalo z něj druhou část Zafy a to by mi to potom dávalo levnější miniony a potom, když bych to hodil ještě jednou, tak bych mohl dávat, tak bych, kdybych to dal, tak mi to hodí do ruky legendary miniona a z levního toho 4. Co máš ty? Já mám nekromanci. Prostě resurrectuju random friendly miniona, který umřel. Že jak mi umře ten mecánky, tak prostě můžu si kliknout a mám ho znova. A možná bych mohl dát intern. Jinak karty jsou tady více. Já mám Naxxramas karty a Adam by měl mít ty. Já mám hlavně League of Explorers. League of Explorers, tak. No hej ty, ale oni vlastně sem dali to. Uvědomu, že oni tady udělali Rafama proti Kel'Thuzanovi a zapomněli na ty, na to, na Nefariena. What? Cože? Co, bys to nepochopil? Ne. No, že jo. Jako už Nefarin byl, ale že jo, teď dali do Tavern Brawl, jsou tři adventure a dali tam dva bosse hlavně. A chudák Nefarin tu není. To zamrzí. Perhaps. No, nemá šanci čus. Ej, coin. Coina, haha. Já mám taky coin. Já nemůžu mít oba dva coin. Jako to nefunguje. Ale funguje. Ok, není to counter spell. No počkej, co to je? Na tohle to je. Hej. It's too long. We are the sword in the shadows. Tak jo, co tam máš dál? Tak. OK. To v pohodě. Jo, já se možná jenom kouknu, jestli mi to... No, toto jsem úplně nechtěl, chtěl jsem to. Tak to. Jak já to udělám? Mi to... Jo, nahrává mi to zvuk. Dobrý. Já to udělám. Takhle... Hej. Vem si... hady. Hadí se zjídou. Je to konečně něco, co můžu zahrát. Tak. Tyvo, už jsem si myslel, že mi to z něj nestrhne ty žoty. Bohužel. Mhm. Tak mi ukáž další tvoje šmejdy. Nice, tak pojde. Wow. Ne, hadi. Ne. Hadi, ne. Rip. Počkej. A tak to má dát někomu ty tři životy, ne? Mohl by je to dát aspoň mě. Dostanu přání, to je Ježíšek tohle. To je turecký Ježíšek. Tak jo.
Tvůj turecký ježíšek chcípne. Ne. Nice. Ty šmejde. Víš co? Víš co? No. Hello. A death se na to. Je tak broken. Ha ha. Ha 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 ha. Už je to hodně sucks tohle. I am killed to freaking Zot. Yep. To tak. No. Ale. To jsem ještě neviděl. What the fuck? Summon a fellow. Ooh. What? Nice. Aha. Tak cool. To. Tak to, tyjo. To se mi líbí, jo. I will show them. Jo. Já nevím, jaký jsou respawn. Okay. Co, Beast? Ogre? Nope. Geddon? Lorewalker? Náš kamarád z minule. OK. Jo, no náš kamarád z minule. Milhouse? Pojď Milhouse. Já nemám Milhouse. Ale tak i tak ho můžeš vyhodit. Ti hodím tohle. A... Nice. A teď mu destrojneš. No co? Gimme! Hey. Gimme health. That's not fair. Jo, jasně. Ale je Mal'Ganis. Jasně. Žádný damage do faceu. Ne, ano, parak. Je to král. No. Of course I play well. Tak jo. Jo. Tady máš tohle. V tom asi... Fuck. I na tom jsem nepřemýšlel. Fuck. Rip. Tak aspoň jsem ti to vyklí. Kram něco, co prostě nepochopíš. Nepochopíš to. Nikdy. Nice. Ježiš, další ty odberou. Oh shit, můj... Ne. Ty hajzle. Já tě zničím. Nope. Bitch. Jo, tak to nejde. A co? Ty nejseš mage snad. Možná trošku. Nějaký warlock skřížený s magem, skřížený s šamanem. Skřížený s priestem. Taky brzo skřížím. Jenže nemám tu lady. Třeba já nemám tu lady, ale ty... Ježiš, to je ta kráva. Pavouce. Kdo by to fajn dát? Já nemám rád pavouky. Já taky ne. Já mám. A brouky v deku, pavouky, ty draky. Hello. Hej, já můžu říct, protože stáváš vole toho. Ježíška vole, pak vole druhého Ježíška. Turecký Ježíš. Proč? Protože můžu. Protože Mogor. Mogor de Ogor. Mogor de Ogor. Ogor de Mogor. Mogor de Ogor. Mogor. Mogor kill. Tak to dostanu. Nice. Tyve, Grand Widow. No tak to je jedno, kam zautočím, ty vole, ne? To. Všechno mysneš. Ježiši. Halo. Ale nice. A ne, počítá s tím, že to drefí. Tak co? Je to... Aha, vem si, mi nevadí. To mi nevadí, tady to si vem. Tohle si vem, takhle si to vem. Potom si taky vem. To
tohle si vemu já s dovolením. No, to bych si zrovna vzal. Tohle si vem. No to asi nevemu. Ale... Si teda vemeš? To drownu hned. Na hned. Tak jo. S Emerald Drill mi přivezli balíček PPLkem. To si děláš prdel, ty vole. Já tady to sama nespektra jako teď. OK. Gothic, jako ta hra. Tive, už pochop, že tu kartu nemáš, kterou ti to dělá imunní. Bylo by super mít, ale teď mi to samo ne. No. Pro. Au. Tak jo. Okay. Já se netěším na ten moment, jak dostaneš Dead Winga, Queer než všechno. No, no to znamená. Když to by se tím moc nevyplatilo, protože by se Queernu jsou hned. To jim nezačekám. Wow. Oh shit. Ne. Not quite a misplant. Ne. Jo. Yeah. No ne. Mě se zabít ty ostatní miniony. Wow. To je super, protože... Tady máš. To se já můžu tarčit o tím Hero Powerem. Tak bych ho potřeboval dostat. To je smůla. Doufám, že nemáš spely, jinak jsem... Bych měl. Nice. Nice. To se mi hodí. Ježiš, to je debilní karta. To je moc složitý, vole, na tradování. Ne. To se s tím nechce počítat, počkej, co dělá vůbec tady to den. No tak to jsem si mohl nechat. No, ale to je jedno, vole. Ať to nějak zabiju něco. Něco ty pozabijím. Mně se s tím nechce přemýšlet, jak to mám tradit. Děkuju. No. A nic, mám o jeden život víc. Ezi. Jasně. Žádnej podělanej gotik tady hrát nebudeš. Chci legendu. Děkuju. Ale pokud to z toho vyhráš a vyhraju ten další, bude muset dát ještě jednu rozhodující. Jo. No, takže budou vlastně tři hry. Možná. Tak to, když to vyhraš, tak to pak koncí dně musíme hrát řeč. Co píše? A není fér, vole, ten Rafa mi moc broken. Ne. Ty můžeš dostat tak. Něco dobrýho, já si můžu samonout jenom něco špatného. Minulou hru jsem vyhrál skvěl to zadem. Před chvilkou, když jsem si tak hrál. No. Hej, nechce ten gotik už zpicnej. Ty ve, kolik toho tam máš? Jsi čtvrtou. Boj. No, fuck ne, to není dobrý. Díky. On by se sama destroynula. To nemohl trefit třeba toho Conjure. Tak jo, se chci obětovat. Tohle. Potřebuji se zbavit něčeho. OK. Máš draka v ruce? Jo. Jo. Mám takový dragon balíček. No, tím máš jenom draky na bordu. Jasný. Vidím tě. Vidím tě. Wow. Jo. Pojď nice. Čumova, ať máš draka. To si... To nebo draka svojí štu je ach jo. Hahaha, Nax karty proti Nax karty. Fakt? Ne. Nejsem. Ne, já tě ještě nechci zabít. Já teď vyhodím tohle. You want it? I got it.
A nechci umřít. To poklíru. Ty co to dělá, když mi umře? All minions. To je hustý efekt, to je hustý efekt. Jo. Fakt hustý. Wow. Oh, I see you. Je to není counterspell? Není to counterspell? Já bych vzal counterspell. Já nevím, máš mageovský secret. To si vám. To si vemu. A jo. Tak jsem musel dělat tyhle. Je. Ups. Tyhle, potřebuji si trošku pročistit handy. Znáš? Než dostat něco dobrýho. Wow. Nejlepší věc. Kdybys tam dal charge? Skoro. To mi nevyšlo. Ach jo, pošli, co to je zase co? Rip. Of course, I played well, I'm freaking killed sun. Tak jo, to by vyšlo, teďka musíme doufat, že? Je, to dostaneme. Že to dostaneme naopak. Jak to končí dnem a jdeme to, ano. Jo, no. Ne, byli to přece vidí náš YouTube channel. Yes, no, to nice. Říkám, to říkám, díky Blizzo. Děkuji Blizzo. Není, ty to vyhrá určitě já, ale pak to bude, podle toho, kdo dostane, tak Rafáma zase. Já ten Rafa mi docela... To je takový unbalance to Rafa, protože ty můžeš dostat tý hero power, když máš legendary miniony jen dobrý miniony, ale tam ti to může samotnou blbý miniony. Nemáš Milhouse? To, že tady to můžu zahrát, to the fuck? No. Chtělo by to counterspell? Okej. Okay. Rafa, to zbrý, Martio, to tím. Wow. Nice, už mám orangeový, dobře já. Oh shit. Už to začíná. Začíná. Tady chci, abys měl další část. Dobrý. It's okay. Oh. Wow. Jo. Wow. Proč já? Ne. Děkuji. Já se dodává jenom tady tu. Ano. A když tam je víc horsemenů než jeden. Nemůže dát jen jedno. Ne, nemáš další část. Dobrý. Wow. To jsi spolu. Jo. Já čím, jak to jít na randoma trefím. Vidíš? A kdyby tam bylo jenom tři? Kdyby tam bylo jenom tři, tak bych to netrefil. Ty vole, ty jsi takový lakr. To bylo calculated. Já jsem si prostě chtěl hodit nějak spell. Tam začít u toho přemýšlet. Tak. A mě, že je imunní, ale hlavičkou po hlavě jí to zabilo. Jo, no, že jsi hlavič. Který byla nějaká Mountain Dew, nebo co to bylo? Let's try this. Ježiši. No, vlastně dík. Fuck! Damn, son. To není dobrý. Aha.
Mě by docela zajímalo, kdy dostanu ten tu třetí část. No, jakoby ten upgrade, no. Let's try this again. Tak jo. Dobrý, je to enemy hero. No. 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 Mám tam vůbec nějaký secrety? Ty no. Let me change your mind. Let me change your mind. Mat. Možná... Díky. Počkej. Já jsem si mohl vzít něco, co stálo, aspoň jinak. Já jsem úplně zapomněl, že jsem tu lady ještě. Lady na Zareku. Ale už není. Smork. Wow. Nice, nejlepší legenda. Tohle ti zabiju. A jest to respawner, že to bude jedno. Wow. To není dobrý ten Pyromancer. Pyromancera, nice, díky. Jo. Hej, ta lady na zare cool, ale... Fuck off, man. Fuck off. Jestli mi ten hidden damage bude chybět. Wow. Wow. Just wow. No, aspoň něco. Dobrý. Žádná fotka, ale i něco. Nice. Mám raptora. Co máš ty? Co máš ty? Shit. Na tohle se upřímně těším s nějaký kombo s tím. Oh, ten nástup. Ten je cool, ten je. Jako já s tím mám nějaký kombo, ale nefungují. Victory for Sylvanas, ok. Má za legendu nějaký dobrý Battlecry? Neptulon třeba? To. Oh shit. Kámo. Víš o kom jsem to mluvil? No, to si nějak se... Jestli řekl, třeba Neptun, boom. No, a jako, jo. Wow. Kámo, to si děláš srandu, ne? Já prý, co s tím bude dobrý, co má dobrý? Battlecry, třeba Neptun, boom, dostal jsem Neptulona. A Neptun. Jaj. Počkej. Kámo, já tady mám kartu, kterou nemůžu zahrát. Já bych tu hru pak prohrál. To zamrzí. Ta karta by mi prohrála hru. Ty vole. Aha. Ježiši. Mudlografám. Takže jsem se z toho dostal jenom 6 karet, no. Počkat. Tak, teď jsem musel kouknout, co dělat tohle z toho. Takže tohle je jasný. Nebude jménem jmenuje na iPhone. OK, tak to by asi mělo. Počkej, to funguje takhle, je vlastně. Děkuji. Ne, já jsem se to úplně poplet, jak to funguje. No, to je dobrý.
špatně zautočil. Oh shit. Tak. To by šlo. Koho si vybereš na zabití? Takhle třeba všechny. Víceméně. Nice. To jsme hodně. Oh, ETC. Okay. By the way, tady to byl ten betekrát, že jsem měl s tím, ale by to asi moc dobře nefungovalo. Co ne, no. Brennem. Nebo jako mám by to nefungovalo takhle, no. To si děláš, ne? Já pak proti to, kámo, to nemůžu ani představit, co se dostal za tu kartu, kterou nemůžu zahrát, já mám minion, nemůžu zahrát, pokud tu hru nechci. Mě ten minion nemá ani tak value, aby se mi stalo. Ale nice. To by bylo more lucky plus. Be more lucky. Jenkins. Jo. Fuck off. Počkej, já jsem nevěděl to, ty counterspell nemáš. Vetan, Vaporize. Oh. Já nechci Vaporize. No a teď už ani nevím, co to je. Můžeme trácet jiného. Oh, kámo, a s tady tohle kartou by ten Brand byl dobrý jak pes. No, tak teď aspoň vím, co máš za secrety, no. No. Ježiši. Počkat, já tě nechci dát do ruky. Počkej, to je jaký raptor, to je friendly threaten, no tak to by mohl být problém. No. Počkej, umřel ti stalo? Stala ten druhý nebo Fugen, nebo co bylo tohle to? Fugen. No. No. Tak tady je ten Vaporize. To asi děláš, ne? Ok, já se jsem prohrál. Okej, okay, jde v pohodě, jde taky v pohodě. Okej. Okay. To je hodně funny ten Rafan. No tak Eltuzana víceméně doufá, že ten Rafan dostane. Wow. Oh shit, byl na spoj. To mě hodí na toho, no. Zajedno jsem se jen prohrál. Je, počkej. To je hrozně unbalanced. Počkej, co se stane, když udělám tohle? Jo, ty jsi to vlastně zahrál obě. Mhm. Nevadí, já chci, abys měl pavouky. Nic pavouku. Ječí. Jenom mě se štve, že mám strašně moc karet. Já tady mám 4 karty, ty první 4 jsem mám pod začátku, ještě jsem je nezahrál. Wow, takže na randoma, jo. Proč mi všechno v každém brawlu samonem všechno tak 5krát aspoň? Kurva. Já už zase nevím, co to je za secrety, ty vole. Počkej. Nemáš náhodou counterspell? Nope.
Dog McGill Stabak. Tebe. Umřel Stabak, ne, Stabak ještě neumřel. Tak jo. Děkuju. Počkej, co jsem ti to vůbec hodil do ruky? To je dobrý. Tady for Sylvanas. Taky. Au, jsem pravdě. Je moc na moc, jak těžký tady ty hry, ale, protože víc co, nevím pořádně, co ty kazy dělají všechny. Víte, tak unlucky. Boom. Jak by to fakt nechtěl toho stalaka. Tak jo, co tam máš dál? Co tam máš? Počkej, já jsem nějak nedomyslel teď svůj plán, jak to chci udělat. To je moc karet, kámo. Máš, já nevím, jestli máš counter spam. Počkej, kolik mám karet? O, to je karet. No tak vyhodím něco. Wow. Nechrapám. Jo, máš counterspell, aha. Třeba podáš, to není, duplikej to není, takže máš counterspell. Mám. Kámo, já se potřebuji zbavit karet, takže nepochopíš ten play, jo. OK, tak díky tomu, že jsi vyhodil tamto, tak to nemusím dělat. Jo, já přemýšlel, že bych to... Kdybych si to z toho hodil na svýho miniona, když máš ten counterspell. Oh shit. Bych to jenom vyhodil. Pirip, jo, nice. Au. A čum. Jo, nejlepší karta. To bys vážně prohrál. Máme to. Okej. Okay. Well done. Ten surf Finley, já jsem to z Neptu ona. To by byla nejlepší to hrát. A já si myslím, ne, počkej, že to ještě bylo... 1-1, ne? Tak jdeme. A to nebude ta remíza nic extra. To je pravda, to nebude nic novýho. Ne, to bude vše, to bude stačit. To bude stačit, přesně. Takže já, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte rápovat na hru. U obou videí nezapomeňte komentovat, lajkovat, rebírat. V případě sdílet. A kouknout se hlavně na kanál toho druhého vždycky, pokud se u mě, tak na Aronu, pokud se u Arona, tak na... U Urana, u Arona, tak na můj. Smůjek, Uran. Sorry. Jsi tady naposled. Sorry, Urane. A my se uvidíme asi, počkejte, dneska. To je dneska, čtvrtek. My se uvidíme u dalšího Case Clickru. Case Clickru, jo, Case Clickru, mhm. Jo. Se uvidíme u dalšího Tavern Brawl. Okay. Takže se mějte a za mě, čau čau. Zdar. Is it?